V jednom krásném městečku se nacházel tento dům. Ano, tento dům. Prostě tento dům. Byla to bohatá rodina, nebo doufám, že to by mě teda pěkně zklamali. Je to bohatá rodina. Mají plnou ledničku. Krás. Potom tady mají koblíček, medíček a tohle. Zavřít. A potom tu máme 3 sluhy. Ed, jeho mladší bráška, který se jmenuje Edward. Toto je Ed a toto je Edward. Jo? Toto je Williams. Čau. Takže tady je sekačka číslo 1, sekačka číslo 2, sekačka číslo 3. Tak, nedělám si prdel. Maggie, Karin, Enda. Potom tady máme tuhníčku, já vám tady dívat. Takže tady je Jackson, MG a tu je Růženka, myslím. Jo, je to Růženka, prostě je to Růženka. Vidíte to? Tam jo, prostě Růženka. Potom tady máme hrošici Blacka, nebo Blacky. Prostě je to holka, ale jmenuje se Black. Potom tady máme Katie, jak ty ví? V 1 ráno, jenom já ne. Hihi. Nebo počkat. Já jo? Já jsem v 1 ráno, hore. Uí, au, co to by? Já nic neudělala. Potom tady máme která pracuje v muzikálu. Jmenuje se totiž Musical.ly. Ano, Musical.ly. Je tam Musical.ly. Jo. Potom tady máme doktorku. Ta nemá asi žádné jméno. Nebo aspoň nevíme, jaké má jméno. To nám ještě neřekla. Potom tady máme Jack. A potom tu máme 2 sestřičky. A tu je Nela Sapča. Jo, chápeme. Takže to bude asi všechno. Všechny jsem vám tady ukázala. Tak čekejte video. A BTV teďka je asi 9 hodin. Počkejte. Ano, přesně tolik. Ano, přesně tolik je. Moc málo. No, prostě. Čau. No. Au. Tak, myslím si, že to je jenom takové, prostě, že řeknu jména a prostě, jo, a z toho vyjde prostě ten film, takže se těšte.